Zbyněk Stark spolu s Jiřím Vibrem nám sem přiváží další z těch úzkých Felicí. No, Zbyňa Stach je domácí už jenom proto, že tady často sedával v tiskovém středisku. Nejlepší favorit dokáže potrápit, ale já mu věřím. No, já do toho udělám takovou malou vsuvku, protože tady mám teď aktuální výsledky po druhé rychlostní zkoušce, kdy na čele vystřídal Roman Odložilík.